Čau, vítejte u mého dalšího videa a tohle je propojení toho starého videa a ze začátku bych chtěl říct, že v minulém videu jsem naschvál nezumíral a už jsem se s tím trochu smířil, že ten debil Ghast potřebuje dostat pěkný výzprask. Tak jsem se rozhodl si udělat výzbroj. Vidíte? Nic na sobě nemám. A to je právě to. Mně napadlo, že tam půjdu s brněním, ale že si ho udělám. A prej jsem si řekl, kde najdu nějaké zbraně. Tak jsem se rozhodl, že tady určitě něco mám a v zavazadlech a nejdřív zabiju parchanta skeletona a pak bude menší střih. Jo, parchant skeleton je mrtvej. Valí se v plamenech a jeho srdce ještě ne. A teď bych dal menší střih a klasické moje pyžmo. Už jsem zase ve svém diamantovém brnění, ale tentokrát v novém. Tak nebudu používat to starý, ale když ho najdu, tak o něm prohlásím, že to bylo nejstatečnější kus oblečení, který byl a je mi moc líto, že zemřel. Že takhle jako se poddalo síle Ghastové. Ale aspoň mám nové a jdeme dál. Teda. A kdyby něco ještě k tomu zabíjení. Já zrovna mám takovou mapu, jsem si udělal pro sebe a bude to pak i pro lidi ostatní, že v té mapě se můžete procvičit a já též, protože vidíte, že já v Netheru moc neobstojím, jako. Počkat. I worry for you. We're ready when I'm free of the conspiracy of to máš za to parchant jeden a Ghast. Do prkínka. No. Tak, jdeme dál. No. Tak. Chlapi, to není jako práce s buzou.
Tak šťastný kus oblečení jsem nenašel. Ach jo, už další smrt. Away, withered away. No, to je jako ve Minecraft Story modu, že on nakazil tu Petru a toho Gabriela, to si vybereš v té hře, kdo přežije. A Witherstorm pak to Witherstorm je otrávil tou energií. A já jsem byl taky otráven teďka. A oni na rozdíl ode mě nemají respawn. To je jenom v pravým Minecraftu. Hup, hup. Tak. No, doufám, že About Freddy's. Pardon, že jsem pletu toto, ale já se na to dívám. What the shit? Sranda. Tak jdem. Ne. To je dobrý, takhle zemřít na tom redspawnu. Pak nemusíš ani moc ubíhat někam extra. Ne.